Kdyby náhodou tu někdo nechtěl být nahráván, tak ještě může utéct. A já bych vám moc ráda představila a vítám tady mezi námi lektorky dnešního webináře Natalku Nevřelovou a Mirku Bartuskovou. A moc zdravíme do Ludgeřovic na severní Moravu. Já tímto paním lektorkám předávám slovo a přeju nám všem, ať si s nimi ten webinář užijeme. Hezký podvečer. Tak děkujeme. Dobrý den i vám. Já jsem teda Natálie Nevřelová. Jsem učitelka na prvním stupni na základní škole v Ludgeřovicích a vedle mě sedí Mirka Bartusková, která je učitelka na vyšším stupni, ale taky na základní škole v Ludgeřovicích, a tímto jí předávám slovo, protože začne. Tak já vás také všechny ještě jednou zdravím a jsme teda s kolegyní moc rádi, že jste nás začlenili do svého pátečního programu a doufáme, že si odnesete nějaké cenné nápady také do své vlastní výuky. Tak, nebudeme ztrácet čas a pustíme se do toho. Já vám rovnou nazdílím svoji obrazovku a podíváme se na první aplikaci, kterou jsme si s kolegyní pro vás dnes připravili. Tak, tato aplikace se nazývá ClassKick. Tady rozkliknu. A je to teda aplikace, která má spoustu využití. Jednak ji můžete použít jako takzvané úložiště, to znamená, můžete zde schraňovat své materiály nebo pracovní listy. Můžete v ní také učební materiál sami tvořit. Může vám posloužit ClassKick také jako nástroj pro získávání zpětné vazby, popřípadě pro zadávání domácích úkolů. A můžete v ClassKicku také své žáky testovat. Kdybyste se chtěli teda zaregistrovat, je to velmi jednoduché, kliknete na tlačítko Sign Up. Tak, já vám to teď jenom tady v rychlosti ukážu. Dneska ale mi budete dělat studenty, jestli vás můžu poprosit. Tak, pokud se budete chtít teda zaregistrovat jako učitel, tak si dáte Teacher. A zaregistrujete se pomocí svého vlastního mailu. Ono do toho mailu vám potom přijde potvrzovací odkaz, na který když kliknete, tak už v ClassKicku budete zaregistrováni. Tak a podíváme se teda, pokud se zaregistrujete, tak se vám otevře úvodní stránka, která vypadá takto. Tady už můžete vidět moje vytvořené materiály. A podíváme se teda nejprve, jak takový materiál vytvořit, popřípadě, jak si ho tady do této aplikace nahrát. Nahoře vpravo máte tlačítko plus. Tak, teď se mi seká. Jednak už je tady vytvořená knihovnička s nejrůznějšími materiály. Nevýhodou možná pro některé je to, že většina těchto materiálů je vytvořena v anglickém jazyce. Nicméně, jsou tam třeba úlohy, které vás potom mohou inspirovat ve vaší vlastní práci. A druhou možnost máte tu, že můžete zde nahrát už materiál, který jste si vytvořili někde jinde. Například určitě máte nějaké vytvořené prezentace, které byste nechtěli do toho ClassKicku stránku po stránce přepisovat, takže vám stačí, pokud máte vytvořenou prezentaci, tu si stáhnout jako formát PDF, a tady si ji nahrát. Já vám tady ukážu, třeba mám tady nějaký PDF soubor s názvem dopis. Všechny ty stránky toho souboru se mi tady ukážou a já chci všechny tyto stránky tady nahrát. Tak a dám dokončit. To znamená, že můžete použít vlastně váš stávající materiál. A v tom ClassKicku ho potom různými nástroji dále obohatit, což si ukážeme za chvíli. Jo, takže mi to ten formát PDF krásně rozdělilo na ty jednotlivé stránky. No a poslední možnost je tvorba vlastního materiálu přímo v ClassKicku. Takže zase jdu přes to plusko a dám si vytvořit nový materiál. Jakým způsobem si ho nazvu? Tak, dejme tomu školení. Můžu přidat podrobnější popis, můžu si zakliknout, o jaký předmět se jedná, pro jaké děti je tento materiál určen, ale nemusíte. Já třeba tady nezadávám. Tak, když si rozkliknu tu první stránku, tak já jako učitel
mám nahoře panel nástrojů. Jednak můžu psát, můžu si zde měnit barvu té tušky, můžu použít fix, tak, protože se mi to nepovedlo, tak to můžu všechno vygumovat. A můžu zde přidat také text, takže děte něco napíšu. Možná tady je ta nevýhoda, že nemůžu měnit font, že tady je zkrátka dáno jedno písmo a nejde změnit, ale mohu měnit velikost, můžu měnit vybarvení toho textového pole, takže to tady jde. Tak, tady mám úsečky, mohu také vložit odkaz na pracovní list nebo popřípadně na nějaké video. Já jsem si tady třeba nachystala z YouTube, mám tady povídku Rekord. Skopíruji si odkaz a tady napíšu si Rekord, vložím odkaz a mám v tom klasiku video. Když ho spustím, tak se vám rovnou otevře. Tak, potom tady máte interaktivnější nástroje, jednak je tady fotoaparát. Můžete také nahrávat zvukový záznam. Můžete tvořit cvičení založené na přiřazování. Můžete také v textu napsat otázku. A budu chtít, aby ten žák mi potom odpověděl do tohoto obdélníku. A můžu také vytvořit testové otázky s možnostmi. To znamená, takže jak se jmenuješ, já to využiji, napíšu za A, tak za B, tak za C a tak dál. Možná je tady nevýhoda, že já nemůžu si určit, že chci třeba jenom ABC. Tady třeba u této otázky vím, že správná odpověď je třeba teda Mirka, takže Ačko a dám uložit. Tak a dám to vedle té otázky. Myslím si, že většina studentů, nebo v to doufám, když vidí, že má na výběr ABC, tak mi potom neodpoví písmenkem E. Takže doufám, že to se nikomu nestane. A potom tady mám nejrůznější nálepky, kterými mohu práci dětí hodnotit. No, takže vy si pomocí těchto nástrojů vytvoříte nebo obohatíte již stávající váš materiál. Tak a teď, jak to dostanu k těm studentům? Tady samozřejmě můžete ještě přidávat stránky, no, jak budete chtít. Tak a teď zapojím i vás, můžete si to vyzkoušet jako studenti. Tady mám už pro vás přichystaný materiál. Tak. A já teďka chci ho předat studentům a mám několik možností. Tady nahoře máte tlačítko Edit, to znamená, že vy neustále můžete svoji práci upravovat. Zároveň si všimněte, že pokud mám nějakou stránku, na které nemají teorii, ale mají tam rovnou nějaké zadání, tak já tu stránku mohu obodovat. No, tady jsem třeba dala 5 bodů, 4 body, to znamená stránky, kde zjišťuji jejich vědomosti, tak můžu jim zadat maximální počet bodů, který mohou získat. Tak, druhé tlačítko Assign nás zajímá právě teď, a to je tlačítko, kterým já přizvu studenty. Tak, kliknu tady na plusko, dám vytvořit novou skupinu. Já si vás třeba nazvu, tak, šikovní studenti budete. Tak, a dám OK. Tak, a když si všimnete, mě se vygeneroval kód. Když si to zvětším, tak jednak těm žákům můžu dát ten kód, nebo jim můžu dát odkaz, který vám za chviličku dám do chatu, a nebo pokud někteří z vás pracujete v Google Classroom, tak je tady i tato možnost, to znamená, když já kliknu na Google Classroom, kteří znají, tak už asi vědí, zvolím si třeba čeština 6. ročník, chci jim to zadat třeba jako úkol, tak tady už jim píšu zadání, no a tady mi ten Google Classroom dá odkaz na tu práci v Classkicu.
Takže i tak toto jde. Já vám teďka skopíruji odkaz a dávám jej do chatu. Tak. Téma je dobrodružná literatura. Tak uvidíme. Tak, rozklikněte si. A bude to po vás chtít vaše jméno. Takže buď napište vaše jméno, nebo můžete si nějaké vymyslet. Tak a přihlašte se mi tam, kdo budete chtít, jako student. Tak. Potom, když se vrátíte ještě do Google Meet, jak jsme si říkali o těch tlačících nahoře, že tam máte Edit, potom tam máte to Assign, tak úplně vpravo máte tlačítko View Work, to znamená vidět práce. Já chci vidět, kdo už se mi připojil. Tak, výborně, už tady máme Elišku, Gabku, tak, Alču tady vidím. Tak, jo, když kouknete vlastně teďka do Google Meet, tak uvidíte, co teď vidím já jako učitel. Vidím tady všechny ty žáky, kteří se mi tady přihlašují. A všimněte si, aha, že u každého toho studenta mám nějakou tu stránku v černém rámečku. To znamená, že já jako učitel vidím, kde ten student teďka zrovna je a co zrovna dělá. Klidně si tu práci prohlédněte do stránky 16, dál prosím ještě nechoďte a klidně můžete teďka zkoušet. Použijte si tu tušku, použijte si fix. Klidně si vyzkoušejte jednotlivé nástroje, protože ta práce je vlastně jenom vaše. Tak, já si tady najdu, mám vás seřazené abecedně, najdu si tady Natku. Tak, Natálie. Tak, se nám to trošku seká. Nás tady hodně. Tak. Tak, a já jsem si rozklikla studentku Natku. A já můžu sledovat, co ona právě teďka dělá. Tak na jaké si stránce? Na ty? Stránce 11. Tak, já kliknu na stránku 11, kde je vaším úkolem vzít pastelku, vzít tušku a máte tady ukázky textu. Vy si vezmete tu tušku, zvolíte si příslušnou barvu, to znamená, pokud já si řeknu, že ukázka číslo jedna je třeba kovbojka, tak ní udělám žlutý puntík. Pokud si myslím, že druhá ukázka je sci-fi román, tak udělám zase fialový. Takže já takto vidím, co každý ten student vlastně dělá. No, když se ještě vrátím. Tak, třeba na stránce 12 máte za úkol přiřadit obrázky k jednotlivým autorům. Takže zase chytnete obrázek pomocí myši a můžete s tím hýbat. Tak, můžete si také vyzkoušet na straně 13 právě zvolit A, B, C, D, E z možností. Jo, takže klidně zkoušejte. Tady vidím, jo, někteří pěkně, tady MN. Tak MN mi tady píše na stránce číslo 9, jakých 5 věcí by si vzal nebo vzala na pustý ostrov. Takže už mi to tady hezky píše. Tak, a může se vám stát, že jako studenti si třeba nevíte rady a potřebujete od toho učitele pomoc. Požádáte o pomoc tak, že byste měli mít se po nějaké kolegyni, tak vpravo nahoře tam máte takovou ručičku jako studenti. Když vy na ní zmáčknete, tak můžete požádat o pomoc. A já jako učitel to vidím tady nahoře. Výborně. Už mi to tam i jiní. Já když to rozkliknu, tak vidím. Natka potřebuje pomoci na stránce 13. Zuzka také. Gabka na 11. Market 10. Takže já se vždycky na ně mohu přepnout přímo na tu stránku, kde potřebuje pomoci. Tak.
Tak, aha. Jo, a teďka třeba vezmu text a napíšu, s čím potřebuješ pomoci. Tak. No a Natka mi zase odepíše. A, tak, zpomalené. Jaké. Tak, teď už vidím, tady dokonce funguje chat. To znamená, Natka mi napsala do chatu. Napsala mi... To dneska nějaké zpomalené, asi nás tu hodně. To nechce rozkliknout. Tak, když jsme zkoušeli, tak to ještě šlo. To znamená tady, když vy napíšete do chatu, já si ho rozkliknu, tak bych měla vidět vaši otázku nebo dotaz, ale asi nás je tady moc, tak mi to teďka nejede, tak to se omlouvám. Jo, ale můžete kombinovat i formou, že já přímo můžu do té stránky tomu studentovi napsat. On mi tady taky může znovu napsat. Jo, takže vy takhle můžete s tím studentem v té hodině komunikovat. Pokud jste někteří, jo, klidně, takže koukám tady. Natka, třeba na stránce 13, kde máte volit správnou odpověď A, B, C, D, E, tak já vidím, že ona tady odpovídá a vidíte, že to je červeně, to znamená, že to je špatně. Takže já, když se na to dívám, říkám si, aha, Natka asi není úplně na dobré cestě, tak já si to zase rozkliknu a dám mi tady komentář. Zároveň, když máte nějakou práci a s tou práci už jste hotovi, tak jste mi tady někteří dali please check. To znamená, chcete po mně, abych vám tu práci zkontrolovala. Tak, podíváme se na Johnnyho. Tak. Jo, Johnny nám tady přiřádil obrázky textu. Já třeba si myslím, že ta práce je skvělá, vezmu nálepku, kliknu na nálepku, kliknu na stránku, dám mu tady komentář excellent. Jo, takže tady tímto způsobem já můžu s těmi studenty pracovat. Vy třeba, pokud děláte, třeba já teďka se svými žáky už měsíc děláme dobrodružnou literaturu, výhodou tady je to, že já do té práce jako učitel mohu neustále přidávat nové stránky a tyto stránky se automaticky kopírují těm jednotlivým studentům. A potom jako výhoda je určitě to, že teď jsem se přepla zpátky do toho assign, že vy můžete třeba tu práci těm studentům schovat, dám hide. To znamená, že vy, když si teďka aktualizujete tu práci, tak ji nevidíte. Já jsem vám zakázala do ní přístup. Pokud s dětmi píšete test, tak já po testu dám lock. Já vám tu práci zamknu. To znamená, že ten student už nemůže tu práci opravit. Mohu také. Grade znamená, že pokud já vám každou tu stránku oboduji, tak když vám to povolím, tak vy vidíte, kolik bodů z kolika ti jste dostali. No? A co se mi zdá jako pěkný nástroj, tak to je helpers. To znamená, že pokud nějaký student potřebuje pomoct, tak mu nemusím pomoct pouze já, ale můžou si ty děti pomáhat také navzájem. Takže takto z těch důležitých bodů. Tak, a když si vytvoříte i nějaký ten materiál, tak ho můžete sdílet také s kolegou pomocí šipky. Chci ho sdílet s kolegou, zadám tady jeho e-mail a ten materiál mu pošlu. A už je i jeho. Tak, a možná na začátek, ať vás zase nepřehltím, tak zatím všechno, za chvilku se k tomu ještě vrátíme a zkusíme se teďka podívat na Jamboard. Děkuji, jestli tě ještě můžu vyrušit, promiň, tak máme tady nějaké otázky v chatu, tak jestli je můžu položit teďka k tomu, co jsme viděli. A Alenka Janáčková se ptá, jestli se dá ten materiál vytisknout jako pracovní list potom. Dá se, pokud já si ho vytvořím, tak tady. A dám tady tyto tři
tečky nahoře, tak já si ho můžu stáhnout ve formátu PDF. Takže mohu. Jo, takže určitě ano. Děkujeme. Renatka se ptala, jestli učitel vidí i to, že se žákovi ten materiál ještě nerozjel. Já to vlastně uvidím tak, že kouknu na ty práce. Tak jednak třeba vidíte, který student vám tady úplně chybí, že vůbec tady ho nevidíte. A potom to poznáte tak, že většinou ty děti, když se přihlásí, tak vidíte, jak oni překlikávají ze stránky na stránku a u každého se objevuje tento černý obdélník. Když vidím, že tam žádný ten obdélník není, to znamená, že ten žák nějakým způsobem stojí stále na startu a nezačal mi ještě pracovat. Takže to mě může na to upozornit. Díky. A pak tady byla otázka, jestli je možné pomáhat spolužákům z pohledu žáka, protože tam bylo to your classmates need help, ale to jsi asi vysvětlovala, jestli jsem tomu dobře rozuměla. Jo, to jsem vlastně teďka vysvětlovala. Když já to vlastně povolím, tady v tom assign, tady mám helpers, to znamená, že opravdu můžou si žáci pomáhat i navzájem. Super. A pak se Alenka ptá, Marketka se ptala, jestli je možné, že dva studenti byli v jedné té práci, že jí tam někdo psal, jestli s tím máte zkušenosti. Pak... No, ono to, teoreticky to vlastně jde tak, protože já teďka v období té online výuky, kdy děti jsou doma, tak já samozřejmě do toho dávám i domácí úkoly. A oni se tam dokážou přihlásit tak, že vlastně mají ten kód, a musí vždycky zadat stejné jméno, pod kterým se tam poprvé připojili, aby znovu byli ve své práci. To znamená, pokud tam máte nějakého záškodníka, tak se může stát, že si zadá ten kód a on třeba ví, tak přihlásím se tam třeba jako, jo, a řekne si jméno příjmení spolužáka, tím pádem se dostane do jeho práce, ale jako nestalo se mi to ještě, že by to někdo udělal. Ale víte, já si myslím, že jestli tam někdo někomu psal, tak to pomáhal tomu spolužákovi. To se dá, že když pomáhám spolužákovi, tak mu vlastně píšu do jeho práce. Ale pozitivní je, že učitel to může vypnout, takže tady tohle se nemusí vůbec stát. Můžeme vidět, jak by se to dalo vypnout, prosím. Právě toto. Tak, to je právě tady v tom assign. A když já tady vypnu to helpers. Když já to odkliknu, tak vlastně už žádný ten spolužák se nenabourá do práce toho jiného studenta. Děkujem. Sabča se ptá, jestli to je celé zdarma. Tak, tady to, co vidíte teďka u mě, tak tato verze zdarma je a samozřejmě jako u jiných aplikací i zde máme verzi pro. To znamená, že verze pro vám potom nabízí, já nevím, složkování. Tady, když si všimnete u mě, tak já jsem to obešla tím, že každý můj předmět má nějakou zkratku, abych ty materiály měla u sebe. Takže potom verze pro vám zahrnuje složkování, máte mnohem širší panel těch nástrojů a další vylepšení, ale musím říct, že zatím s touto verzí zdarma si bohatě vystačím. No, takže tady toto, co vidíte, je všechno zdarma. Děkujeme. Lukáš se ptá, když sdílí tu práci s kolegou, jestli se mu vytváří kopie, anebo je to jejich společná práce? Tak vytváří se mu kopie, vlastní materiál jeho. A Sabča ještě, jestli žák může smazat to, co vytvořil učitel? Ne, to právě nelze, takže já mám takovou tu moc na tu práci a co tam dám já, tak to ten student prostě nesmaže. A pak tady mám poslední otázku od Alenky, jestli mají materiály neomezenou platnost zveřejnění nebo se po nějaké době třeba vypaří? Oni tam zůstávají, tady možná jediná věc k těm materiálům, oni mi tady zůstanou, jak dlouho chci, ale už mi to dneska psalo, že jsem vypotřebovala polovinu kapacity tady té své nástěnky. Já myslím, že tady mám, 9 prací a myslím si, že maximum v té zdarma verzi je 20. Ale pokud vy třeba budete tvořit víc a víc materiálu a máte tu verzi zdarma, tedy jenom pro 20, tak to můžete obejít třeba tím, že já si ten materiál stáhnu v PDF-ku, v Classkicu ho smažu a když třeba příští školní rok učím stejný ročník, tak já si ho tam zase zpátky nahraju. To znamená, já i ty vytvořené materiály můžu pomocí toho PDF-ka mít u sebe třeba v počítači. Díky. A 20 prací za jak dlouho, se ptá Alenka ještě. To je asi na pořád, že? Máte tam jako pořád jenom těch 20.
Je to ano, tak? Dokud si to nedám, nezaplatím verzi pro. To verze pro jsme se teďka dívali, že stála $500 na rok pro školu. Neomezený počet učitelů a 2000 studentů. Tam v tom je. Jo? A ještě, pardon, poslední otázka v chatu, jestli žákovi stačí odkazy a nemusí se někde registrovat. Tomu vlastně úplně stačí, tak jak jste to teďka udělali vy, já jsem vám dala jenom odkaz a vy jste napsali pouze své jméno a byli jste tam. Takže vůbec netřeba, aby se studenti registrovali. Děkujeme. Taky. Tak a předám teďka slovo teda kolegyni a podíváme se na Jamboard. Tak, já se odzrcadlím. Tak, já si teda přebírám slovo. Podíváme se na aplikaci Jamboard, která si myslím, že je aktuální, když máme ten Gagfest, protože je to aplikace od Google. Tak, už by měla být připojená. Takže pokud máte Google účet, tak se tam dostanete jednoduše. Pokud ho nemáte, tak nejjednodušší je si ho založit. Já, když si otevřu svůj Google účet, tak tady vpravo nahoře mám takové kolečka, takové nástroje. Já, když si jedu trošičku dolů, tak tam vidím právě tu aplikaci Jamboard. Tak, už se mi načítají moje Jamboardy. Já tomu říkám, že to je taková online tabule, protože to používám hlavně při online vyučování. Mimo online vyučování s tím moc s dětma nepracujem. A je to trošičku podobné, a to si potom ukážeme a srovnáme s pikoláží, kterou taky používám takhle online. Ale ten Jamboard je teda taková tabule. My si ukážeme, jak si takovou tabuli můžeme vytvořit. Tak, klikneme na pusko. A ukáže se nám bílá tabule, kde já můžu zvolit buď pero a normálně psát něco. Já používám tady k tomu ne webové stránky, ale iPad a zrcadlím se na svůj počítač a používám Apple Pencil, takže se mi potom píše jednodušeji. Ale pokud nechcete psát nebo kreslit, tak to vůbec ničemu nevadí. Potom tady mám gumu, kde já si to můžu vymazat, šipku. Potom tady mám takové lístečky, které jsou dost praktické a rychlé, takže já třeba napíšu počka, dám uložit a hned mi to nabídne další lísteček, napíšu pes a potom si dám oranžový lísteček a k tomu napíšu třeba náhubek a u počky si napíšu má kloubky, vousy. Tak a my potom s tím pracujeme s dětmi tak, že při online hodině někoho vyvolám a ten mi řekne a přiřadí. Kočka má vousky. Náhubek psovi. U nás na nižším stupni to děláme tak, že pracuju jenom já a žáci mi říkají, co kde mám dát, protože pokud si představím 23 prvňáků, jak mi do toho různě s těmi čtverečky hýbe, tak to je celkem nepředstavitelné, takže my to děláme tak, ale Mirka vám potom řekne, jak to využívají na vyšším stupni. Potom si zde na tu tabuli můžu přidávat fotky z nějakého úložiště, anebo vyhledávat rovnou obrázky na Google. Takže já si zadám tu kočku, ono mi to hned vyhledá kočky, kliknu, vyberu a zase děti mi potom, když se mi nahraje ta kočka, už dávají kočku ke kočce. Tak, potom ještě poslední takový nástroj je tady mizící pero a to my používáme třeba z prvňáky, kdy jim chci dát nápovědu. Řeknu, napište psací M. Oni píšou a kdo si neví rady, tak já tady napíšu psací M, které ale zmizí. Takže jim to dát nápovědu opravdu jen na chvilinku. Tak, když si zase překliknu k těm svým Jamboardům tady, tak vám ukážu, jak se s tím ještě dá pracovat. Třeba v matematice mám všechny přihlášené online a vyvolám třeba Matyáše, ukážu mu příklad, zvětším ho, on mi ho přečte a musí k němu dát nějaký výsledek. Takže vidí 17 a dá ho tady. Vyvolám dalšího, zvětším, přečtený a tak dále. Potom tady mám pracovní
list do angličtiny třeba. To jsme dělali s dětma What is in my pocket? Tak, vytvořila jsem si kapsu a děti měly hádat, co je asi v kapse. Já jsem si pod tu kapsu schovala několik hraček, vždycky jsem vytáhla, schovala a oni hádali dál anglické názvy. Tak. Můžete samozřejmě Jamboard sdílet, třeba s kolegy, tady přes ten odkaz a tak dále. Ještě bych ukázala, jak s tím pracuju, protože některé učebnice nemáme interaktivní a nemůžu je sdílet s dětma na té stránce, na které zrovna pracujeme, tak já si je pomocí mobilu anebo iPadu vyfotím tu stránku, dám si ji tady do Jamboardu a potom už si vlastně udělám takovou interaktivní učebnici, kdy hýbu s jmenovkama a dávám děti, mi říkají, kde jí mám dát, brother, mom a tak dále. Takže si v tom vlastně můžete vytvořit svoji interaktivní učebnici. Tak, teď bych předala slovo Mirce, jak to využívá na vyšším stupni tuto aplikaci. Tak, na vyšším stupni už zase máme děti trošku obratnější, takže tam s tím pracujeme tak, jestli vám nazdílím, že mi děti neříkají tu správnou odpověď a já ji píšu, ale děláme to tak. Tak už vidíte, zůstaneme u dobrodružné literatury, téma ponecháme, že já to těm dětem nazdílím pomocí odkazu. Takže skopíruji odkaz. A klidně vám jej teďka vložím do chatu. Tak, můžete zase klidně, komu to půjde. Můžete mi tam vlézt klidně. Tak. Výborně. Super, už vás tady nahoře vidím. No a já teďka, když mám tu online hodinu, výborně, klidně hýbejte z lístečky, vůbec nevadí. A já vždycky v té hodině vyvolám, tak Péťo, vem si jeden lísteček. Teda byste ale rozpustila třída. Tak a přiřazujete mi ty lístečky, jestli to dané tvrzení je znakem dobrodružné literatury, nebo ne. Tak, výborně, teď jste mi to úplně rozhodili pěkně. Už víte, proč to tak nepoužíváme na prvním stupni. Musím říct, že teda i na druhém stupni někdy s tím vymýšlí nejrůznější mají nápady, že je musíme trošku hlídat a krotit, ale je to už v něčem jiné, protože ti starší žáci je už to fakt jako nebaví sedět za tím počítačem, takže oni jsou rádi za jakoukoliv aktivitu, kterou mohou dělat oni sami. A když se překliknete na stránku 2, jo, zase měli tady kupičky a zase přiřazovali, jestli to patří, že se jedná o dělení podle žánru nebo dělení podle autora. A na třetí straně mám tři sloupečky, autor, dílo, postava, takže oni zase vytahovali lístečky, pátek je postava, tak někdo mi s tím hýbe, Robinson je dílo, Difo je autor. Takže takto já online můžu s těmi dětmi pracovat, že oni vlastně sami mohou s těmi lístečky hýbat. Nejenom, že mohou pohybovat, ale třeba tady mám teda Difo, Robinson a já jim tady nedám pátek, ale dám jim otázník. A řeknu třeba Radku, doplň mi první řádek. On si dvojklikem rozklikne ten čtvereček a napíše pátek. Tak, teď mi tam do toho někdo vlast, tak mi to přepsal. Jo, takže takhle já pracuji s ním při online výuce. No a teďka, pokud bych ale chtěla, aby oni tyto aktivity měli jako domácí úkol, tak já vám zase ukážu v tom klasiku, kde jste byli, kde jste se přihlásili. Tak já jsem vám to zadala, když se kouknete na stranu 17, tak vy jako studenti za domácí úkol máte přiřadit skupičky, čtverečky pod autor, dílo a postava. A vy vlastně s těmi lístečky můžete teďka pohybovat a dávat je do příslušného sloupce. Takže mohu ty lístečky z Jamboardu využít i do toho klasiku a tímto způsobem zadat těm žákům domácí úkol. Takže takhle u nás
na druhém stupni a ještě vám musím říct, na druhém stupni tak to zjišťují pozornost žáků a to vlastně tak, jak ukazovala na ty s tím mizícím perem, tak já třeba, když chci někoho neže nachytat, no, tak my se i nad tím posmějeme, tak já najednou napíšu v hodině písmeno A a řeknu, tak Radku, co jsem teďka napsala? Tak u někoho zjistím, že vůbec není přítomen v dané hodině, že si někam odběhl a nebo dělá zrovna, co nemá, takže vůbec neví. Takže už takhle i jako zkouším děti, jestli stále dávají pozor a jsou tam, kde mají být. Tak. Dotazy možná? Možná dotazy, Pavli. Určitě, pár jich tu je. Mají fotky velikostní omezení pro nahrávání? Já jsem zatím na omezení nepřišla, takže... Jo, já se přiznám, že teda taky nevím. Možná někdo to víte, tak dejte vědět. A pak jsme řešili v chatu, že je to aplikace, která není nebo nemusí být povolena od admina, takže pokud to někomu nejde, tak je potřeba požádat administrátora. A Gábina se ptá, jestli, a to je možná není úplně na Jamboard dotaz, jaký nástroj používáte na psaní, aby bylo krasopisně, když pracujete s prvňáčky? Tak my, protože máme interaktivní učebnice a já mám iPad, takže se vždycky sdílím s tím iPadem do hodiny a máme tam tu svoji písanku a pomocí už té Apple Pencil to jde opravdu přesně na ten iPad psát, takže to děkujeme panu řediteli, že nám pořídil Apple Pencil hlavně prvňákům, protože to je strašné ulehčení. Díky. Pak tady máme, trošku závědíme, pak tady máme od Alenky dotaz, jestli, jak se ty lístky na sebe vrství, jestli podle toho, jak je vytváříte, jestli to pořadí má nějakou důležitost? Aha, určitě ano, to je dobrý dotaz, na tom jsem se i já sama nachytala, když jsem to dělala poprvé, že vlastně, myslím, že ten lísteček, který vytvořím jako první, je, teď nevím, jestli úplně dole nebo úplně nahoře, ale opravdu se to řadí do té hromádky tak, v jakém pořadí ty lístečky vytvoří? Já bych řekla, že úplně dole, ale taky si nejsem úplně jistá. Jo, a Anička píše taky úplně dole. Úplně dole. A Eva se ptala, jestli je možné vytvořit kopii jen pro žáka jako v Google Classroom. Jestli používáte Google Classroom, ne, že? Ale to někdo, myslím, že Anička odpovídala v chatu, že by to mělo jít. Já s tím teda taky zkušenost nemám, ale Ani, jestli to můžeš v chatu potvrdit, jestli mi to neuteklo. Jo, kopírovat to jde. Díky. Takže dá se vložit do Google Classroom a rozkopírovat tu variantu, nastavit kopii pro každého žáka. Oni by potom teda měli každý svůj Jamboard, do kterého by mohli pracovat. Mm-hmm. A ještě mi utekl jedna prosba. Do Classkicu to dám jako odkaz, se ptá Alenka, nebo jak to do toho Classkicu přenesete? A Lucka se ptá na to stejné. Tak, tady už to chce obratnost, ale tím, že už nedělám to poprvé, tam mi to trvá celkem krátkou chvíli, vám to může přijít trošku zdlouhavé. Já to teda dělám tak, že... nezdílím. To je... Tak, sdílet. Já to teda dělám pomocí výstřižku. Tady je totiž možná trošku nevýhoda u toho Classkicu, když mám tu aktivitu toho přiřazování, tak když si všimnete, tak já mohu pouze vybrat soubor. Tady vlastně ještě nejde to, aby ti žáci hýbali s tím, co já tady napíšu. Oni vlastně to, co já jako učitel vytvořím do toho Classkicu, tak oni nejenom, že to nemohou smazat, ale oni s tím nemohou ani pohybovat. Oni můžou pohybovat pouze s tím, co já tady nahraju skrz tuto aktivitu a povolí mi to vlastně jenom obrázky. To znamená, že já jsem si v Jamboardu udělala výstřižky, které mi jdou ale celkem rychle. Tak, jedna, dva. A takhle jsem si to vystřihla. Všechno se mi to dalo tady na plochu. Tak, teď to vidíte, mám to na ploše. Tak. A já jsem si to teďka jenom tady všechno nahrála, ty výstřižky. A v tom případě už v tom Classkicu ty děti s tím mohou hýbat. Jo? Takže tak toto jde. A ještě teda jsem zapomněla říct, že i když s dětmi pracuju třeba v rámci hodiny v tom Jamboardu a chci, aby se to stalo součástí toho učebního materiálu, tak vlastně není nic jednoduššího, než si udělat výstřižek té stránky
A já do toho klasiku vám rychle ukážu. Tak, a já jenom do toho klasiku přidám stránku. Tak, dám vložit a vlastně všechno to, co jsme dělali v hodině, tak ten výstup jim vložím do toho klasiku. To znamená, ten materiál se neustále zvětšuje a vznikne vám taková vlastně učebnice dobrodružné literatury. Takže tak. Moc děkujeme, Miri, a je to všechno. Dotazy jsme vyčerpali, takže můžeme pokračovat. Díky. Tak, taky děkujem. A teď se kouknem na Padlet. Tak, já už jsem slyšela, že jste sice Padlet v nějakém workshopu měli, ale to vůbec nevadí, si ho ukážeme znova, opakovaně je matka moudrosti. A navíc s Padletem pracujeme, nebo pracujete vy tady na GIGu, protože si tam sdílíte různé postřehy z workshopu, takže si možná ukážeme, jak se s tím vlastně pracuje a jak se s tím pracuje i na nižším stupni. A já teda jsem si nazdílala obrazovku a rozjedu si Padlet, do kterého vy se klidně můžete zaregistrovat úplně jednoduše zase přes e-mail, přes Google. Tak a já, když si ho rozkliknu, tak už tady vidím své Padletí nástěnky. Vy si můžete ty Padlety vytvořit taky, a to tady tím růžovým tlačítkem, nebo se připojit k nástěnce pomocí odkazu k někomu jinému, a nebo se podívat do galerie a trošičku se inspirovat, co třeba dělají ve světě, jaké ty Padletí nástěnky. Tak, já tady mám dvě Padletí nástěnky, a to proto, protože maximální počet nástěnek v neplacené verzi jsou tři. Takže já si to pravidelně mažu a to, co nepoužívám, si smažu. Ten Padlet je opravdu intuitivní a máte ho vytvořený za chviličku, takže mě třeba vůbec nevadí, když ukončím práci s dětma, tak si ho smažu. A nebo můžu archivovat, ale zjistili jsme tady s kolegyní, že ne všechny Padletí nástěnky potom můžu znova využít, když nemám zaplacenou tu pro verzi. Ale taky už jsem slyšela, že se dají, i když to nemáte zaplacené, tak se to dá trošičku obejít a přidat si tam těch víc těch Padletích nástěnek. A to tak, že když si já tady zmáčknu na svůj profil a dám nastavení, a v tom nastavení si zmáčknu 1, 2, 3, 4, 5 reference a potom si skopíruju tento odkaz, a dám ho třeba dětem, protože dětí mám ve třídě třeba 25. A za každé tři nové děti, které se mi registrují přes tento odkaz, tak dostanu jednu nástěnku zdarma. Takže vlastně si takhle můžu více těch nástěnek získat. Tak, my si vytvoříme tady společně svoji Padletí nástěnku. Máme tady na výběr, buď můžeme skládat ty příspěvky takhle vedle sebe, nebo pod sebe, do sloupečku, takže máme víc možností. Já si vyberu hned tu první. Tak, vždycky mi to pojmenuje tu nástěnku nějak jinak. Mám tady i jiný nějaký popisek. Takže já si chci tady nastavení přejmenovat, takže napíšu třeba školení. Vytvořeno se šarmem můžeme nechat. A můžu si dát nějakou ikonku, nějakého smajlíka. Tak. Nějakou tapetu pozadí. Můžu si tady poklikat, to si myslím, že už si poklikáte sami. Mám tady font, můžu měnit, font písma. A potom tady můžu zapnout reakce od dětí, komentáře tady. Pokud chci, ať mi ostatní děti na nástěnce komentují práce jiných dětí, tak zapnu. Já to většinou nevyužívám a komentuju pouze já jako zakladatel Padletí nástěnky, aby si tam nepsali a nekomentovali nějaké hlouposti, takže já to nechávám vyplat. Tak dám uložit. A už můžu tady pomocí pluska přidávat cokoliv na ten Padlet. Já většinou u dětí, děti, které jsou připojené přes Google u nás ve škole, tak se jim tady rovnou ukáže jejich jméno. Takže když něco nahrávají a jsou přitom připojení na Google, tak vidím, kdo to zrovna na ten Padlet dal. Ale protože naši prvňáci ještě nemají přístup k mailu, tak vždycky tady jako název mi napíšou jméno, třeba Anička. A
tady už mi napíšou odpověď na nějakou otázku nebo nahrají úkol, nějaký odkaz, cokoliv. Dokonce se tady dá nahrát video, nějaký hlas nebo nahraný hlas, odkaz, Google a tak dále. Takže opravdu děti tady můžou odevzdávat cokoliv. Tak já to smažu a jdu zpátky, abych vám ukázala, jak to teda používám já. Protože teď v této době hodně určitě dětí, hlavně na nižším stupni a rodičů, vám posílají maily, třeba s kopírovanýma stránkama, sešitu a tak dále. A já už to mám celkem zmatek, takže jsem si vytvořila padletí nástěnku jenom proto, aby mi tam žáci a rodiče odevzdávali úkoly, vyfocené stránky. Takže vy už vidíte, že mám tady odevzdané úkoly. A já jako učitel můžu přidávat komentář, takže když vidím nějakou chybu na tom pracovním listu, tak napíšu dodělej nebo píš úhledněji, cokoliv. Já dělám to, že všem žákům, od kterých jsem práci viděla, tak jim dám srdíčko, abych to měla pořádek i já, aby měli nějakou zpětnou vazbu i ty děti. Takže takhle my v první třídě ukládáme nebo odevzdáváme úkoly. A potom ještě další tip do výuky. Mám dílnu čtení, kdy děti si vyfotí pomocí iPadu knížku, kterou přečetli, a nahrajou mi ji tady. Takže já potom vím, aha, tamten Honza přečetl knížku, můžu se ho na cokoliv zeptat a doptat. Takže takhle my na nižším stupni využíváme Padlet. A předávám zase slovo, jak se to využívá na nižším stupni. Tak, teď zase se přesuneme k nám. Tak, hned to bude. Tak, téma stále stejné, necháme si dobrodružnou literaturu. A já jsem třeba s dětmi, mám tady vytvořenou padletní nástěnku, kde jsem jim vytvořila 4 úkoly. Tuto práci jsme dělali s dětmi v rámci online hodiny, to znamená, chtěla jsem po nich, aby mi napsali větu, která může zaznít v knize Džunglí, v milostném románu, v Robinsonádě nebo v detektivním příběhu. Tady pěkně vidíte, že děti, které nebyly přihlášeny na svůj Google účet, tak oni jsou zvyklí, že před svou odpověď nebo za ní napíšou své jméno, ale tady třeba vidíte mého Peťu, který byl na svém účtu Google přihlášen, čili vidím, kdo tento komentář psal. Tak, oni teda vytvořili materiál nějakých vět. Já jsem potom zase udělala to, že z té hodiny, na konci hodiny, jsem vyfotila tu padletí nástěnku, takže normálně jsem udělala zase výřez a já jsem ji vložila do toho klástiku. Tak, no a zadala jsem jim domácí úkol. Domácím úkolem je to, že mají z každého toho sloupečku vybrat 2 věty a mají mi vytvořit svůj vlastní příběh, kde všechny tyto věty zazní. Tak a zadala jsem jim to vlastně tak, že to mohou vytvořit pomocí audio nahrávky. Takže se budu těšit, co vytvoří a co mi zde nahrají. A další věc, kterou jsme dělali, žáci dostali za domácí úkol si se podívat na film Kniha džunglí. A druhá padletí nástěnka vlastně nebyla o tom, že já bych jim pokládala nějaké otázky, ale chtěla jsem, když se na film koukali, aby oni sami ty otázky vymysleli. Takže žáci na konci hodiny mi vymysleli tyto otázky. Já jsem opět stránku vyfotila a jejich druhým úkolem je, aby si vybrali 5 libovolných otázek a zase mi na tyto otázky nahráli svou odpověď. A já třeba na začátku příští hodiny jim tento Padlet otevřu a budu chtít, aby každý z těch žáků si vybral jednu otázku a na ní mi odpověděl. Samozřejmě půjde i o rychlost, protože ten rychlejší si tu otázku zabere a ten pomalejší bohužel musí hledat ještě tu, která je volná. Takže my to zase využíváme vlastně zase dál, že já ten materiál využiju právě ještě dál v tom klástiku. Takže za mě takto. Už na otázky, jestli jsou nějaké na Padlet?
Tak teďka píše Alenka, to nahrávání hlasu bylo v Klásky.cz, teďka nevím, jestli se ptá na, no asi to okomentujte, holky, nahrávání hlasu v Padletu. Já věřím, že už je toho moc, že taky člověk aplikací jedeme jak stroje. Dá se nahrávat, ale i v Padletu, i v Klásky.cz. Ano, přesně tak. Vy vlastně můžete, já se možná ještě nazdílím, ať to vidíte. Tak. Oni mohou nahrát vlastně tady, když dám to plusko. Tak já mohu ten zvuk, tady mám tři tečky, takže já můžu nahrát hlas i tady. Ale já jsem vlastně jako domácí úkol, jsem to po nich chtěla tady v tom Klásky.cz. Takže tady můžete vlastně nahrávat taky. Jo? Takže takto. A zase jim ta padletí nástěnka vlastně zůstane na pořád, zase se stane součástí jejich studijního materiálu. A Jana se ptá, jestli splněný vyfocený úkol děti nahrají do Padletu přes nějaký odkaz, nebo jak to dělají? No, tady na to jsme vlastně chtěli navázat. Já jsem to chtěla říct, protože pan ředitel nám ze začátku té karantény říkal, že toho hodně lidí začalo zneužívat, protože kdo měl odkaz, tak ten se na tu padletí nástěnku vlastně dostal. Takže tam mohli různí cizí lidé chodit a dívat se třeba i na fotky dětí. Takže já jsem to dělala tak a dělám to tak stále, že posílám tu padletí nástěnku, ten odkaz pouze rodičům do mailu a nezdílím jim nikde v týdenním plánu, aby to nemohl nikdo zneužít. Ale teďka jsem přišla na to, že už je v Padletu dokonce zakázáno nějak, nebo dá se to tam nastavit, že se tam do té padletí nástěnky dá dostat jen pomocí kódu. Takže dá se to teď nově nastavit pomocí hesla, anebo... Já mám pocit, že ona se dá i zaheslovat. Nejsem si to úplně jistá, ale myslím, že jo. Díky. Pak je tady od Jany otázka, jestli víte, jak dlouhé nahrávky do Padletu a do Klásky.cz se dají vkládat. S Padletem taky nemám zkušenost úplně v nahrávkách. V tom Klásky.cz zatím děti, co mi nahráli, tak mi to vždycky vzalo. Byly tam i pětiminutové nahrávky a pořád to šlo v pořádku nahrát. Takže nevím úplně přesný ten finální limit, ale pro zatím, co nahrávali, tak nikdy s tím nebyl problém. Tak jste se vešli, díky. A ještě možná ujištění, vy nepracujete v Google Classroom, jestli jsme to dobře pochopili ve škole. Pracujeme, ale jenom na stupni od čtvrté třídy, protože my od třetí třídy začínáme dávat dětem mailové adresy na Google. Ale tím, že už v únoru vlastně nebo v březnu už jsme byli doma, tak jsme jim to nestihli v té třetí třídě dát, takže od první do třetí máme padletí nástěnky a tam odevzdáváme a od té čtvrté do deváté potom už využíváme Apple Classroom. Děkujeme moc. A já napsala ještě do chatu, jestli to můžete ukázat, ale mně úplně není jasné, k čemu, už to píše, vytvoření odkazu a hesla. Jo, jak to dostat tím dětem tu nástěnku? Určitě. Tak, já se zase nazdílím. Tak. Mám tady padletí nástěnku. A když dám nahoře sdílet, se tím nahrává, je tam spoustu úkolů. Tak, tady můžu change privacy, změnit to soukromí a buď můžu dát soukromou zeď, nebo pomocí toho hesla, jak jsme se bavili, a můžu si i to heslo vytvořit nějaké, a nebo mít tajnou nástěnku a nebo veřejnou a tuto vidí všichni. A jak to dostaneme k těm dětem, jestli můžete shrnout ještě? Dětem to dostaneme z odkazu. Zavřít pomocí odkazu. A ten odkaz máme tady. Copy link.
A nebo můžu vlastně i pomocí QR kodu, to teda já nevyužívám, a můžu ji poslat i e-mailem. Já to používám tak, že skopíruju a teď už ji mám a můžu kdekoliv zadat. Moc děkujeme. Jo? Tak a podíváme se teda ještě na ty koláž. Tak, já rovnou zůstanu tady na zobrazená. Tak, já jsem Picolage používala ještě předtím, než jsem narazila na Jamboard. Protože s Jamboardem jsme předtím nepracovali, nebo alespoň já ne, tak jsem si snažila nějak pomoct a pomáhala jsem si s Picolage, kde jsem si vlastně vytvářela ty interaktivní učebnice, které vlastně nebyly interaktivní. My třeba prvouku a angličtinu interaktivní nemáme, takže já jsem vždycky s dětma se zrcadlila na Maca, teď to můžete vidět, takže můj iPad. A v Picolage jsem si vytvořila nahoru takové pracovní listy. Takže jsem vlastně vyfotila učebnici, ze které ten den budeme pracovat a přidala jsem tam nějaké obrázky, názvy a potom jsme s tou učebnicí pracovali. A nebo v matematice, já jsem potřebovala zrovna krokovací pás k slovní úloze, takže jsem tam vložila do té Picolage i slovní úlohu a i ten krokovací pás. Tady tohle jde i v tom Jamboardu, ale hned vysvětlím pár rozdílů. My tady tu Picolage používáme z prvňáky už od září, je to intuitivní, děti s tím umí, baví je to. A je to hodně estetické, tak nějak na estetiku, oproti tomu Jamboardu. V Jamboardu opravdu jenom píšete, vkládáte fotky a už si s tím tak nepohrajete, jak v té Picolage. Takže já chci, když chci v té Picolage něco vytvořit, tak většinou kliknu freestyle a tady už si nahraju třeba nějakou fotku z učebnice, se kterou chci zrovna pracovat a můžu měnit pozadí, můžu dávat nálepky, které mám stáhlé, že všechny zdarma nejsou. Můžu vkládat text a měnit font písma. Můžu zase vyhledávat na internetu různé obrázky, to je to samé jako v Jamboardu. Zase můžu psát, je to přesnější s tím Apple Pencil, já vám hned ukážu. Oproti tomu Jamboardu, jak jsem psala na počítači, tak je to určitě hezčí na tom iPadu. Potom můžu animovat tu stránku, takže když se mi potom zobrazí někde na iPadu, na počítači, tak mi se mi nějak hýbe. A můžu si i dát různé rozvrstvení těch obrázků, když jich tam mám třeba víc. Takže s tímhle já jsem tak pracovala. Pak jsem dala done, uložila jsem si obrázek a pracovala jsem s ním v té Picolage. Můžu ho vytisknout, poslat mailem, zase sdílet adresu, cokoliv mě napadne. Tak, já vám možná ještě ukážu, jak s tím pracujeme ve škole, když teda děti tvoří sami. Třeba jsme měli projekt Hledej pramen vody a oni si udělali místo toho, aby kreslili něco na papír, což je ale taky důležité, ale zrovna měli úkol vytvořit nějakou Picolage. Jo, takže tak vlastně pracujeme i na nižším stupni, když není zrovna, když nejsou děti zrovna doma. A jinak Picolage je neplacená, ale dá se zase koupit placená verze, kde máte více nálepek a nemáte tam dole, si vidíte, nemáte tam ten vodoznak. Tady dole vpravo je znak Picolage, takže když potom tisknete, tak ten znak tam máte, ale v té placené verzi ho tam potom nemáte. Ale jinak si myslím, že je využitelný i v té neplacené verzi. Tak. Já možná ještě dodám, že v té Picolage, ono Picolage, jediná možná ta nevýhoda je, že neexistuje na webovém rozhraní. Ona tam jako je, ale tam se pouze můžete dívat na Picolage jiných lidí, jak je vlastně, je to něco jako Instagram, kde vyvěšujete svoje fotky a videa, takže tam se jenom můžete podívat na nějaké nápady, ale Picolage na webu úplně tvořit nemůžete. Musíte si stáhnout Picolage jako aplikaci. A
Proto já teďka tím, že jsme doma, tak já až tak s ní nepracuji, ale třeba děti ve škole, kdybychom teďka ve škole byli, tak já jim zadám jako konečný úkol právě z té literatury, aby si vybrali jednu z těch knížek, kterou četli a třeba mi vytvořili obálku té knihy. Aby mi třeba napsali na tu pikoláž i nějakou recenzi k té knize. No, takže tady toto se tam dá všechno vytvořit. A ještě jsme vám možná chtěli ukázat, že to nemusí sloužit pouze pro práci s dětmi, ale může vám to posloužit třeba i v osobním životě, když si chcete vytvořit nějakou pozvánku na narozeninovou oslavu. A nebo my to často ve škole využíváme, máme šikovnou kolegyni, která v tom vytváří plakátky na nejrůznější školní akce, které pořádáme. Takže tady jsem vám chtěla třeba ukázat plakátek na Den otevřených dveří, který jsme měli z listopadu. Měli jsme také spellingovou soutěž, takže jsme vytvořili zase plakátek, který může potom viset na internetu v rámci obce, města. No a samozřejmě ty nejlepší neminul ani diplom, takže můžete v pikoláži vytvářet také pěkné diplomy. Tak. Tak zase nějaké dotazy možná budou. A tak tahle není k pikoláži, ale ještě zpátky ke kláskyku. Jestli kláskyk používáte i z prvňáčky, se ptá Anička. Nepoužívám. Mně přijde ta aplikace na nižší stupeň od té čtvrté třídy použitelná, ale do té čtvrté třídy mi přijde taková... Nepoužívám ji. Mám tolik aplikací stáhnutých, se kterými pracuji, Socrative, Kahoot, Padlet a tak dále, že ten klasický neužívám. On je fakt asi pro starší už trošku, že tam těm prvňáčkům to asi trvalo, se prokrytali. Díky. Pak otázka, na kterou už jste odpověděli, jestli je vlastně možné pikoláž používat i jako webovou aplikaci, tak to, na to jste odpovídali, že úplně ne. Ale já teda dodám, že jestli mám dobré informace, tak pikoláž jde stáhnout nejenom na iPad, ale i na tablety s Androidem. Měla tak existovat. Super. Olinka se ptá, jestli máte zkušenosti s Canvou, jestli se dá porovnat nějaká výhoda, nevýhoda s pikoláží. Nepracuju s ním, nevím. Mně teda přijde, že Canva je jako jako uživatelsky jemně náročnější, že se tam dají dělat jako obtížnější a možná i ve vyšším rozlišení ty plakátky. A pikoláž je taková hravější, mně přijde taková jako pro ty děti nejen na ten první stupeň, ale že už ty prvňáci v ní jako začínají velmi dobře pracovat a ta Canva je možná jako pro starší děti. Věrka se ptá na cenu placené aplikace, placené verze pikoláže, jestli teď budete vědět. Buď se to dá koupit na měsíc a měsíčně se platí 139, anebo se dá ročně platit 969. Vím, že to bylo ještě před půl rokem nebo rokem jednodušší, že si člověk koupil tu aplikaci a už ji měl do konce života, myslím za 199 korun. Já jsem tehdy udělala chybu, že jsem si ji nekoupila a teď už chtějí opravdu měsíční paušál platit, aby bylo lepší. Tak to je hezký, tak to teďka jste mi udělala radost, protože já vlastně jsem tehdy tu chybu neudělala a ani jsem nevěděla, že to teď stojí tady k peněz. Díky. Tak další otázky jsem nezaznamenala v chatu. Tak pokud ne, tak za nás to je všechno, my děkujeme za pozornost. Protože já jsem ještě vyčkávám, jestli se někdo neodváží a dotaz nepošle. Případně, že ne, tak moc krát děkuju Natálce Nevřelové i Mirce Bartuskové za přínosný inspirativní webinář. Holky zdravíme do základní školy v Ludgeřovicích na severní Moravu. A musím teda dámy ocenit nejenom tu vaši přípravu, ale taky velkou IT podporu, kterou ve škole máte, i to, jak se dokážete vzájemně podporovat mezi sebou a sdílet. To mně přijde, že je téměř nedocenitelná věc, která na mnohých školách vůbec nefunguje a z vaší ludgeřovické party tohleto vyzařuje vždycky, když vás někde potkám. Tak velké díky za váš webinářík. Dívám se, že už i do chatu přichází slova díků. A já bych chtěla ještě pozvat na záznamy z minulých webinářů, které najdete na webu učimeonline.cz. Poprosím, Dane, jestli máš někde po ruce ten svůj hezký odkaz, jestli bys nám ho nedal do chatu.
A taky na zítřejší ukončení celého GeekFestu 2020, které proběhne už bez registrace na odkaze, který sdílím do chatu na YouTube, takže tam se nemusíte vůbec nikde hlásit a stačí se připojit v pravý čas. A Dan sdílí záznamy z Učíme online, kde najdete záznam nejenom dnešního webináře, ale všech webinářů, které v rámci GeekFest 2020 probíhaly. Moc krát děkuju. Děkuju Danovi za IT podporu v chatu, vám, kteří jste vydrželi s námi a nechali se inspirovat. Přejeme krásný podvečer a v případě, že jste přihlášení na ten večerní workshop, který začíná v 19 hodin v Khan Academy, tak zveme na Alenku Vlachovou. Mějte se moc hezky a zase někdy na viděnou. Tak děkujeme. Děkujeme za pozitivní ohlasy. Přijeme hezký pátek. A víkend. Užijte si to, snad bude hezký a nedeštivý. Naschledanou. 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 Krásný večer.